Většina lidí, kteří si založí YouTube kanál, to do roka zabalí. A ne, není to proto, že by neuměli mluvit do kamery, nebo proto, že by byli málo zajímaví. Většinou prostě jenom narazí na tvrdou realitu. Na to, že růst trvá déle než čekali a že to není sprint, ale spíš taková pomalá, ale dost naučná procházka. Dneska ti chci ukázat, jak to celé zvládnout bez paniky, přetížení a falešných představ. Nikdo na YouTube nezačíná s perfektním kanálem, dokonalým zvukem a 3000 odběratelů. Všechno to začíná tím, že si prostě sedneš, pustíš kameru a zkusíš to. To první video možná bude divné, to druhé asi taky, ale někdy mezi 5. a 10. videem začneš mít pocit, že jo, tohle jsem já. A to je přesně ta chvíle, kdy se věci začnou hýbat. Jestli čekáš, až bude víc času, tak ti prozradím malé tajemství. Nikdy ho víc nebude. Proto si ho musíš prostě vyhradit. Uděláš si malý chráněný blok. Třeba hodinku denně, 3 dny v týdnu. A v té hodině denně jsi youtuberka. Žádné výmluvy, žádný multitasking. Za měsíc to dělá třeba 12 hodin a to už je dost času na 2 až 3 videa, která ti fakt pomůžou rozhýbat tvůj YouTube kanál. Někdy ti video vyletí do výšin, ale někdy ne. A většinu času to prostě bude takový stabilní ploužák. Ale je to úplně normální. Úspěch na YouTube totiž není jenom o virálním zázraku. Ale jde o to, abys vydržela nahrávat i tehdy, když tvoje grafy spíš spí, než rostou. Každé nahrání videa se počítá. Každé. Když začneš hledat rady, utopíš se v nich. Takže to otoč. Místo hromady tipů si pro každé video vyber jenom jednu věc, kterou zkusíš zlepšit. Třeba zkus lepší titulek, nebo poutavější úvod, nebo thumbnail, co tě opravdu baví. Po 10 videích to znamená 10 konkrétních posunů. A to už je ohromný rozdíl. Komentáře někdy potěší, někdy přistanou jako studená sprcha. Vždycky měj ale na paměti, že to, co říkáš, nebude pro všechny. A to je naprosto v pořádku. Nemusíš se hádat, vysvětlovat, ani nikoho přesvědčovat. Stačí odpovědět slušně, poděkovat a jít dál. Drž se lidí, kteří ti fandí a kteří rostou spolu s tebou. Máš Instagram, máš Facebook, newsletter, podcast a teď ještě YouTube. Zní to jako chaos? Tak si vyber jeden hlavní kanál a dej mu šanci 12 týdnů naplno. 2 videa týdně, ve stejný den, nebo i ve stejnou hodinu. Po 3 měsících uvidíš, co funguje a hlavně zjistíš, že klid a systém dělají mnohem víc než 10 rozdělených projektů. YouTube není o tom, kdo je nejdokonalejší, ale kdo vydrží. No a vytrvalost se nepočítá podle lajků, ale podle toho, že se nevzdáš po 4. videu, protože to je ten moment, kdy většina lidí přestane. Ale pokud vydržíš, v tu chvíli začneš také chápat, jak to celé funguje. Takže ano, bude to chtít trochu času, trpělivosti i odvahy, ale výsledky přijdou. A jakmile se ti to rozjede, budeš si říkat, proč si s tím už nezačala daleko dřív. Pokud chceš přesný postup, jak si celý YouTube kanál nastavit krok po kroku, stáhni si mého průvodce YouTube Start pro online podnikatelky. Odkaz najdeš dole pod videem v popisku. Tenhle průvodce ti ušetří spoustu tápání a hlavně tě konečně donutí začít.